Ahojte lidi, já jsem byla dneska na chatě až včera a jsem na bobách a to jsou 2 boby, takže můžeme začít. Jak to bude vypadat, tady mám to držet, já se strašně bojím, jak to vyskočí. Já jsem včera vyskočila, vidíte? Ne! To je zábava, no. A jestli jsem ten jeden blok, to se tak asi neudrží, schválně. No, dneska jsem vám chtěla naotočit nové video. Tady máme chatu, no tady. A půjdeme se podívat, jak to bude fungovat. Tak půjdeme sem, no. Já vím, že tady. To bylo opom. Já jsem normálně spala na bobách. Zkusím si pokud to mi na špejce Kelvin. Že, Kelvin, co tam děláš? Já jsem myslela, že jsi za mnou, ne tam. Pojď sem. No pojď, no ty letíš. Nejradí tady mám tady, protože tady jsou 2 patra a tam můžete, jako tam máš trampolín. Tak to jsem nevěděla, že o tom hodně. Tady jsem nevěděla, že moc to nebude fungovat. Myslím to tady. No. Sakra, to nejde. Já to vytočím. Já půjdu sem. Ne tam. Zatáčka. Maria. Tak to je nejlepší asi. No dobře. Zkusíme si to. Já to nedošáhnu vůbec, jak to držím tu kameru. Tak. A možná někdy natočím aj oba 2. Uvidíme, jak to budu dělat. Já se dneska tady bavím s bobama. Já se dneska mám nejraději hrát s bobama, protože ještě nikam nejdeme. No, boby. Kde jsou ty boby? Tady. No, Bobby. Pojďme. Ježišmarja, to jde! Ježiš! Já jdu tak daleko. Teď si myslíte, že tam jsou Bobby. No, u příštího videa tak se uvidíme. A Snížek vás má nejraději, protože tady je hodně sněhů. A děkuji vám za vidění a děkuji za 10 odběratelů. Tak prosím, dejte mi aspoň moc odběratelů. Děkuji. Ahojte.